Moskvě Jiří Jus. Dobrý večer. Zdravím z Moskvy. A nechybí ani analytik Jiří Vojáček. Hezký večer i vám. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Jiří, jdu na tebe, protože seš přímo v ohnisku dění, bychom mohli říct. Jak Rusové berou vážně to, co se teď odehrálo? Byť my nemáme stále potvrzení od americké administrativy, jak to povolení vypadá, čeho se týká, zda vůbec je, tak jak to vypadá v Rusku? Já jsem měl možnost hovořit s některými vojenskými analytiky, s Ladislavem Šuriginem, s Alexem Leonkovem a s dalšími, kteří také jsou zatím opatrní. Oni zdůrazňují to, co si vlastně řekl, že americká administrativa, Bílý dům zatím oficiálně nepotvrdili to povolení Ukrajině útočit na cíle na tom tradičním starém ruském území. Nicméně například zmíněný Šurigin tvrdí, že se vlastně blížíme ke karibské krizi z roku 1962, tudíž kdy dvě velmoci skutečně na sebe už míří skoro jadernými zbraněmi a už hrozí ten jaderný konflikt. Pan Leonkov hovoří něco podobného, on zdůrazňuje, že skutečně pokud ty zbraně budou nasazeny, pokud budou použity proti starému ruskému území, tak Rusko nebude váhat s odvetou. Nicméně skutečně ještě jednou podotýkám, všichni zdůrazňují, že zatím se čeká na to oficiální potvrzení. A to je i možná důvod, proč například Vladimír Putin mlčí, protože my jsme slyšeli výroky tiskové mluvčí ministerstva zahraničí Ruské federace. My jsme slyšeli tiskového mluvčího Kremlu pana Peskova, ale Vladimír Putin zatím stále drží, řekněme, toho bobříka mlčení, zatím se k tomu nevyjádřil. Pane Vojáčku, jak to vnímáte vy? To potvrzení stále nedorazilo. Předpokládám, že my se dozvíme, jestli platí až ve chvíli, kdy některé ty rakety dopadnou na ruské území. Tak co si myslíte, že se bude dít? Říkáte to naprosto přesně, já jsem si dal tu práci a dneska minutu po minutě sleduji americká média, protože přesně jak bylo řečeno na začátku, tak vlastně to, co my všechno víme, tak nic z toho není oficiálního. Jsou to jenom spekulace, které přineslo sice renomované médium New York Times, ale stále jsou to spekulace. Nicméně, jak říkám, já sleduji celý den americká média a v posledních hodinách se američtí komentátoři, renomovaní američtí komentátoři přiklání k tomu, že tam skutečně není to omezení pouze na kurskou oblast. To znamená, že zatím to všechno spěje k tomu, jak jste před chvilkou ukazovali tu mapičku, že bude možné z Ukrajiny postřelovat vlastně všechny ty příhraniční oblasti. To znamená, že bude možné zasáhnout i milionová města jako Rostov na Donu nebo Voroněž a tam se skutečně už, jak bylo řečeno, dostáváme poměrně na tenký led. Jiří, jakou možnost nebo schopnost mají Rusové reagovat, když si odmyslím jaderné zbraně, o kterých jsi mluvil, je ještě vůbec něco, co nenasadili, co by mohli nasadit proti Ukrajině? Bez sporu. Dá se hovořit o hybridních útocích, které mohou najednou se objevit v Evropě a na Západě. My jsme dneska viděli zprávu, že údajně měl být přestřižen nebo poškozen nějaký mořský kanál, kabel mezi Finskem a Německem. Podobné signály jsou i z Polska, z Německa, že Rusové se pokouší o hybridní útoky. Takže dá se předpokládat, že minimálně tohle se zesílí. Samozřejmě pak Rusko bude například, nebo bude mít možnost zkoušet jaderné zbraně, před čím už také dříve varovalo. Uslyšíme silné výroky, tudíž Rusko má několik karet, které může vytáhnout z toho balíčku, ale uvidíme, jak bude odhodlané ruské vedení, jestli skutečně se nezalekne těch raket. Zatím to nevypadá, že by se zaleklo, nicméně uvidíme, jaké bude prohlášení skutečně Vladimíra Putina a jaké budou jeho kroky. Pane Vojáčku, podle vás, jaké možnosti má Rusko reagovat? My jsme konec konců viděli a hodně se o tom spekuluje, že i tento krok povolení útoku těmi raketami dlouhého doletu na ruské území měl být reakcí na nasazení severokorejských vojáků. Nyní se spekuluje, že už jich není 10 tisíc, že jich může být až 100 tisíc. Tak co čekáte vy? Já jsem přesvědčen, že pokud by došlo k povolení skutečně jenom u těch raket ATACMS, což se tady bavíme o doletu maximálně 300 kilometrů, 300-350 kilometrů, to znamená to ruské příhraničí, tak se nic tak zásadního stát nemusí. Tady si myslím, že se
dost opomíjí to vlastně role Velké Británie, Francie a zejména Německa, to znamená tří zemí, které jsou schopné dodat Ukrajině střely s plochou dráhou letu typů, které mají dolet zhruba dvojnásobný proti těm raketám ATACMS. A tady už se bavíme o tom, že by se jako do střelu mohly ocitnout i mnohem důležitější cíle, jako například hlavní město Moskva. A dokážu si představit, že v takovém případě by Ukrajinci neodolali tomu napadnout například nějaké infrastrukturní projekty podél Moskvy, to znamená, aby například přerušili dodávky vody nebo dodávky elektrické energie, aby v Moskvě nejezdilo metro, prostě aby Rusům ukázali, že ta válka skutečně může přijít až k ním, ale to všechno ukážou teprve nejbližší týdny, měsíce. Jiří, jak už jsem zmiňoval, zapojení Severní Koreji nebo Korejské lidové demokratické republiky, tak připouští Rusové, že něco takového se děje? Částečně ano. Ruská propaganda nezastírá, že skutečně Severní Korea pomáhá Rusku v té takzvané zvláštní vojenské operaci. Nicméně nikdy se neuvádí to, že by konkrétně severokorejští vojáci byli nasazeni ať už v Kurské oblasti, tudíž na ruském území nebo přímo na Ukrajině. Vždycky se zdůrazňuje to, že Severní Korea a Moskva uzavřeli strategickou dohodu o spolupráci a tak dále, takže je to spíš veřejné tajemství, než že by skutečně na férovku, když to řeknu tak lidově, ruská média nebo ruští politici potvrzovali nasazení severokorejských vojáků přímo ve válce. Pane vojáčku, ještě otázka pro vás na Severní Koreu. Já jsem osobně viděl na sociálních sítích některé fotky, které ukazují, že by nemusela být zapojena jenom severokorejská armáda, rozumějme, lidskou silou, ale i třeba dalšími dodávkami zbraní. Oni už dodávali munici dělostřeleckou a teď se zdá, že by mohli zapojovat i další a další zbraně. Tak už máme nějaké bližší informace? Je to tak, my jsme v předchozích dnech viděli, že přesně asi na to, na co narážíte, to, že vlastně ty severokorejské pěší jednotky doprovází směrem k Ukrajině také zásilky samohybných houfnic Koksan. Víme o tom, že Severní Korea dodává do Ruska značné množství dělostřelecké munice, že například Irán tam dodává značné množství dronů. Teď vlastně víme, že severokorejský vůdce přikázal urychleně vyrábět velká množství jaksi těch kopií těch dronů, která se do Ruska dostávají z Iránu. To znamená, všechno to hovoří, protože vlastně ta spolupráce, přesně jak jste říkal, není jenom čistě jaksi nasazení vlastních sil, ale že to bude i podpora toho ruského vojensko-průmyslového komplexu, který, jak se zdá, tak se v posledních měsících dostává do úzkých, protože mu dochází peníze a vlastně ty zásoby ze sovětských dob, které měl, tak vlastně už z velké části vyčerpal. Proto jsou pro ně, vlastně proto je pro ně spolupráce se Severní Koreou, která má poměrně silný zbrojní průmysl, tak moc důležitá. Jiří, je nějak vidět, že by Rusové mohli mít problémy se zásobováním? A zatím to vidět není, ale pan vojáček má bezesporu pravdu, že už ruská ekonomika začíná pociťovat, že má nedostatek financí, že se přehřívá. Je to dáno například tím, že se mimořádně zvýšila úroková sazba do 21%, což je mimořádné. To nebylo ani na začátku války, když ruská ekonomika zažila ten prvotní šok. A tudíž jsou vidět jisté ekonomické problémy, nicméně samozřejmě Kreml bude co nejvíce podporovat tu zbrojní výrobu, jak to půjde až do posledního. Tudíž já bych to rozdělil na tu civilní stránku a na tu vojenskou nebo tu zbrojní stránku, kdy skutečně ta zbrojní výroba jede víceméně podle přání Kremlu. Tak, nicméně já už Rusové zažívají. Tě musím přerušit, už musíme končit. Já vám oběma děkuji za rozhovor a přeji hezký večer. Hezký večer. Děkuji. A to je z dnešní 360. Všechno, těšit se na vás budu opět zítra. Hezký večer i vám.